Druhý prezident Spojených států amerických, John Adams, se narodil 30. října 1735 v Braintree ve státě Massachusetts. Politik a diplomat, působil v letech 1778 až 1788 v Evropě a poté jako první viceprezident. To bylo v období let 1789 až 1797. Prezidentský úřad zastával ve volebním období 1797 až 1801. Byl ženatý s Abigail Adamsovou, jejich syn John Quincy Adams byl později 6. prezidentem Spojených států. Oženil se v roce 1764 a následně se přestěhoval do Bostonu. Do valného shromáždění Massachusetts byl zvolen v roce 1770. Patřil k 500 zvolených členů reprezentujících kolonii na prvním kontinentálním kongresu roku 1774. Už jako člen kongresu účastnil se Adams celé řady komisí, 25 z nich předsedal během druhého kontinentálního kongresu. V květnu 1776 navrhl usnesení na vytvoření deklarace nezávislosti na Británii. Krátce poté byl vášnivým zastáncem deklarace, vytvořené Thomasem Jeffersonem. Kongresem byl vyslán do Francie, odkud se vrátil v roce 1779 a pokračoval ve svém politickém životě v Massachusetts. Byl také jedním ze signatářů deklarace nezávislosti. John Adams byl federalistou. To způsobilo dlouhodobou vzájemnou rivalitu s republikánem Thomasem Jeffersonem. Zemřel 4. července 1826 Quincy v Massachusetts, právě v době, kdy umíral i Jefferson. Jeho poslední přípitek na 4. červenec zněl Independence forever, provždy nezávislost. Thomas Jefferson se narodil 13. dubna 1743 v Shadwellu ve Virginii. Stal se 3. americkým prezidentem. Úřad zastával v letech 1801 až 1809. Je hlavním autorem amerického prohlášení nezávislosti z roku 1776. Během americké revoluce byl v letech 1779 až 1781 guvernérem Virginie a později americkým velvyslancem ve Francii. To bylo v průběhu let 1785 až 1789. Po návratu z Francie se v roce 1790 stal prvním ministrem zahraničí ve vládě prezidenta George Washingtona. Jeho sympatie k Velké francouzské revoluci vedly ke konfliktu s Alexandrem Hamiltonem a Jefferson v roce 1793 kvůli tomu rezignoval. Označoval se za materialistu a jako deista zkoumal pravdivost Bible. Tíhnul k takzvanému zdravému rozumu a přírodním zákonům. Stavil se do opozice vůči bankám a dluhům, které mimo jiné bránily koloniální nezávislosti na království. Bojoval za nezávislost a rovnost a přestože mu sloužili otroci, bojoval například proti mezinárodnímu obchodu s nimi. Za zmínku stojí, že v roce 1788 Jefferson postavil v Richmondu budovu pro zákonodárné shromáždění, která je dnes stavební památkou. V roce 1825, rok před svou smrtí, spolu založili Virginskou univerzitu, jejímž srdcem je dodnes takzvaná ideální akademická vesnice. V roce 1796 kandidoval na funkci prezidenta Spojených států amerických, ale prohrál o 3 hlasy s Johnem Adamsem. Byl zvolen viceprezidentem, avšak s prezidentem nijak nespolupracoval. Postavil se proti jeho zákonům omezujícím poskytnutí amerického státního občanství přistěhovalcům a zákonům omezujícím kritiku státních úředníků. Thomas Jefferson zemřel 4. července 1826 v Charlottesville ve Virginii jen o několik hodin dříve než John Adams.